Dnes vám představíme muže, který se nebojí překážek a rád zdolává i ty největší. Martin Mata vyrůstal a dodnes žije v Ústí nad Labem. Vystudoval střední průmyslovou školu, má za sebou i bakalářské studium na České zemědělské univerzitě v Praze. V několika firmách pak působil jako vedoucí a mistr. Postupem času dostal chuť i na politiku. Za hnutí ANO byl v roce 2014 zvolen zastupitelem města Ústí nad Labem a stal se druhým náměstkem pro oblast financí a rozpočtu. Funkci zastával do června 2015, kdy došlo ke zrušení místní buňky ANO. Zásadní politické zkušenosti načerpal v zahraničí. Absolvoval politickou stáž v několika amerických státech. Mezi 20 vybranými byl jediný z Česka a Evropy. Stejnou zkušenost má za sebou například premiér Bohuslav Sobotka. Martin Mata se setkal s významnými americkými politiky. Salka terorom. Salka terorom, Janes Romanes? Trochu jo, vidět, no, anglicky líp, viď? Anglicky líp. Počkej, takže pocházíš teda, narodil ses v Košicích? Ano. Tam jsi nevyrůstal, pak jste se přistěhovali do Ústí? Přistěhovali se, když mi byly asi 3 roky, do Ústí nad Labem. Táta jsem vlastně chtěl pracovně, takže tenkrát tady byla, ještě fungovala u nás vlastně v Ústí nad Labem Setúza, velký zaměstnavatel, takže kvůli tomu teďka vlastně i přišel. No a zůstali jsme tady. A dobrý? Bylo to fajn? A asi to bylo jako určitě fajn. Pamatuješ si na to něco? No, tak pamatuju si to, že teďka byl hrozně pracovité do dneška. To je ten základ vlastně mýho dalšího života. No. Kolik vás je? Mám 2 sestry. Starší Tačka, mamka. Ano, a ta naše rodina vlastně ani není moc známá v tom, nebo v Ústí nad Labem, tam mám akorát bratrance, Emil Mata, kytarista, který teďka vlastně žije v Bonu, takže taky pryč. Mata, to je strašně zvláštní romský jméno. Je. Respektive takový úplně neromský. Neromský, spíš španělský a portugalský. Jo. Protože v jednom jazyku to znamená zabít a v druhém snad zabiják, takže... Tak na tebe, když se člověk podívá, tak to hnedka jasný, že to je zabijácký. Přitom já jsem jako slušný a mírumilovný člověk. Jako na tobě to je vidět, z očí ti to úplně čiší, hele, jak jsi mírumilovnej. Mám velký srdce. Ne, tak zdání klame. To je prostě odvěká věc, že prostě zdání klame a první úsudek není ten správný u někoho. U nás to platí dvakrát. U vás to platí dvakrát, jo? Že první úsudek není správný. Ne, u Romáku to platí dvakrát. Proč? Protože každý, když se na tebe podívá na první pohled, tak tě samozřejmě hned smete na nějakou nejnižší úroveň, jsi pro něj negramot a další věci. A pak, když se samozřejmě začneš mluvit a začneš se nějak projevovat, zjistí vlastně, kdo seš, tak je tam ten moment aha. A je to takový... To vyprávíš něco třeba z dětství nebo ze studií, nebo to jsou pocity? Samozřejmě. Dneska jsme vlastně samozřejmě, když jsem pozoroval ty studenty a většina říkala, já jsem jediný na té škole, tak to je samozřejmě i můj případ z minulosti. Vždycky jsi byl jediný na škole jako Rom nebo ve třídě? Ano. Základní škola, střední? Základní škola ne, tam nás jich bylo víc. Vlastně Ústí, tam to muselo být. Takže tam to bylo. Masakr. A ty lidi, no ale tak ty lidi samozřejmě dneska fungují, nemusí mít ale fungují, že jo? Ale fungují v životě, to není tak, jako že by to nefungovalo. Vy jste byla ta generace, která skutečně v té škole zůstala? Že jste se chtěli učit, nebo respektive, že vás tam rodiče udrželi? Tak já jsem měl ten základ od té rodiny, ta podpora té rodiny byla ta nejdůležitější a mamka s taťkou prostě byli hrdí, když jsem měl prvé maturu, takže to už asi víc nebylo. Rodiče byli vzdělaní nebo nějaké vzdělání? Ne, nebyli. Já myslím, že taťka snad studoval horníka někde snad v Ostravě tenkrát, když tam ještě dojížděl z Košic nebo co, to mi vyprávěl. Rodiče byli dělníci, jestli to dobře chápu. Ten jejich Filip byl v tom, že chtěli mít vzdělané děti? Určitě. My jsme jakoby samozřejmě, když jsme přišli do Ústí nad Labem, tak i v té lokalitě, kde jsme byli, tak jsme byli jediná romská rodina a možná proto je to i ten důsledek toho, proč jsem jaký jsem dneska. Já bych řekl, že v tomhle se ta integrace jako povedla. Jako necíleně, nezáměrně. Co je takový tvé krédo, nebo čím se vždycky řídil? Měl jsi jasno třeba už od nějakých 15-16 let? Já už jsem musel mít jasno v dětství, protože samozřejmě i nás, jako my jsme nebyli nějaká bohatá rodina, takže jsme se museli nějakým způsobem o sebe starat a já už jsem v těch 12-13 letech řídil jako rodinnou kasu. A když ty peníze, jako tu výplatu, když přinesli domů, tak jsem si ji nechal u sebe a já jsem jim to vlastně přerozděloval. A na tohle přistoupili? Na tohle museli přistoupit, protože oni s těma financema úplně z toho hospodařit neměli. Takže jsem šel proti tomu a byli jsme v konfliktu s rodičema několikrát, nesčetněkrát. A podařilo se to nějak to období překlenout, vyřešit? Podařilo se to, jakoby, nebylo to úplně fajn všechno, ale podařilo se to. Dneska jsem jako rád, jak jakoby vůbec dneska fungují, protože
my, když jsme od nich všichni odešli z té rodiny, to znamená, sestry odešly pryč, já jsem si našel manželku, vlastně rodinu a jsme pryč, tak se vlastně nemusí starat sami o sebe. Já jsem zjistil, že když jsem jim tenkrát pomáhal, tak to mě jako trošku jednodušší. A dneska už se musí starat o sebe a musí hospodařit sami a je to jiný. A mě to těší. A dej jim to? A dej jim to. Ty jsi teda vyučil, respektive dodělal si s vysokou školu? No, tak já jsem začal s tou střední chemická promyslovka v Ústí nad Labem, pak jsem na chvilku odjel pryč do zahraničí. Jo, v Řecku si dělal. Tam Řecku si dělal. rozvážel ovoce, nebo co jsi tam dělal? Rozvážel jsem ovoce, kopal jsem. To ti bylo 18, 19? Ano. A to rozhodnutí teda bylo? To rozhodnutí bylo, že prostě musím jít a začít pracovat a vydělávat si na to, co vlastně já chci si v životě jakoby koupit a mít. Protože já jsem ty peníze skutečně neměl, my jsme nebyli jako bohatá rodina, už jsem to zmiňoval. A ten sen byl? Ten sen byl žít normální život. Co to je? Koupit si, co chci, nečekat nebo nemít hlad a takovéhle věci. Pak ty se zvrátil? Když jsem se vrátil, já jsem byl šťastný, že jsem se vrátil, protože když jsem nastoupil do první práce v Ústí nad Labem, Black & Decker, a to bylo jenom brigádně, tak jsem vzal první práci, kterou jsem měl, vůbec jsem nekoukal na to, jestli nějaký vzdělání mám nebo nemám. Právně. To, že seš Rom, ti nějak třeba uškodilo, neuškodilo, pomohlo? Tam mi to trochu ze začátku škodilo, ale já jsem to nějak nevnímal, protože jsem byl jediný Rom v té firmě tenkrát. Oni měli jako spoustu jakoby, řeknu nějakých takových pochybností a dokonce mě tam snad někdo i hlídal, jestli tam nekradu a takovéhle věci. No, ale jak jsi to řešil? Já jsem to nevěděl ani, já jsem se to dozvěděl, když jsem tam skončil. Vadilo ti to? Jak říkám, já jsem to neviděl, mě to tenkrát jako nepřišlo, pracoval jsem. Posílilo tě to? Nebo když jsi to zpětně dozvěděl, k čemu ti to bylo? Jakoby... No, tak mě to samozřejmě urazilo, protože já jako Rom, nerom, já na to jako nehraju. Tady prostě jsem člověk, přišel jsem pracovat, nic špatného jsem neudělal a tam už ten předsudek zafungoval, to je špatně. Takže mě to jako zpětně mě to mrzelo, protože jsem pak si říkal, že ty lidi nakonec byli ty, kteří mi vlastně pomáhali a kteří mi dávali ten prostor tomu, abych rost. Ale na tom začátku to bylo těžší, tam jako ta nedůvěra byla. No ale ta praxe taková je, ty firmy to tak říkají, prostě máme špatnou zkušenost. Ano, ale já za to nemůžu. Já osobně jako člověk za to nemůžu. Když má někdo firmu, tak si skutečně může rozmyslet, koho si veme nebo ne. A to je v pořádku naprosto. To já neříkám, že není. Na druhou stránku, pokud tomu takhle přistupuje, tak jaká firma to potom je? Na jakých hodnotách potom staví? No a tak proč tady žiješ? Takovýhle lidi, jako seš ty, mi kolikrát říkají, já tady nežiju, já tady nechci žít, zažil jsem to, jdu pryč. Doma je doma. Já to tady mám rád, i když to Ústí jako je, jaký je, tak prostě ho mám rád a já nevím, proč bych měl chodit někam jinam. Ty jsi byl na stáži v Americe a to byla stáž pro začínající politiky, nebo jak se to dá říct, nebo... Začínající, stávající politiky, ano. Tak. O co vlastně šlo? Neuvěřitelná zkušenost, nezaplacení, prostě to něco neuvěřitelného. O co šlo? Šlo o to, že jsme se setkali 19 států v americkém prostředí a začali jsme zkoumat, nebo vlastně jsme se snažili pochopit tu jejich demokracii, snažili jsme se pochopit to politické pozadí a vlastně to propojení mezi s tím výkonem státní správy a samospráv. Ono tímhle konkrétním prošlo pár lidí, mezi nimi je třeba i konkrétně pan Sobotka, myslím, že i pan Zaorálek, ministr, tam je taky, nebo byl tam taky, ale to už je x let, pan Gandalovič Ústí nad Labem. A ty jsi jediný Rom, respektive i Čech dokonce, který byl v tomhle výběru? No, kolik tam bylo lidí? 19. A ty jsi tam byl za koho, nebo? Za Českou republiku. Ne Rom, Česká republika. Ty, jak jsi cítil? A úžasně, akorát, že samozřejmě těžký těm lidem vysvětlovat, ale v té Americe se vás jako, nebo se ti nikdo neptá na to, jestli jsi Rom nebo kdo, a jakmile řekneš Rom, tak máš spíš to privilegium, jakože tě berou ještě víc. Vážně, jo? Že máš něco navíc, jo? Ne, že už tím handicapem prostě se snažíš v tom systému nějak fungovat a to už oni Ne, myslím to, že máš něco navíc, že vlastně seš jakoby tím zajímavější, že... Ano. A co ses tam naučil, nebo čemu ses přiučil? Jakoby, pro mě co ti to dalo? Benefit nejenom, jakože pozná člověk tu historii té Ameriky a pochopil, jakoby, na čem oni fungují, protože oni říkají, že jsou connected by, ne jako blood, ale jsou connected by ID, což je ta myšlenka tam je ta demokracie, ta rovnoprávnost. A proto jakoby, oni to mají dneska takhle postavený a proto nikdy Česká republika se k tomu přiblížit moc nemůže, protože ona na těch hodnotách, ty demokracie, rovnoprávnosti a svobody nefunguje úplně tak, jak si myslíme. No ale ani v Americe tohle přeci moc nefunguje, když to pak slyšíš, že si lidi stěžují lidskoprávní organizace. Funguje, nefunguje, je tam 300 milionů lidí. To nejde úplně řešit jako paušálně. Dá se něco z toho přenést sem, nebo přenášíš si to? Spoustu věcí. Jako pro mě úplně nejdůležitější, až na to studium samotný,
taky samozřejmě ten kontakt s těma lidma, který jsem měl z 19 států. A to je něco neuvěřitelného. Kdo to byli, guvernéři, nebo kdo to byli? Nebo ano, senátoři, politici typu v parlamentu, poradci prezidenta, mám kamaráda v Chile, mám kamaráda v Argentině, ten v Chile dokonce je poradce prezidenta samotného. A v Argentině to je třeba člověk, který je, řekněme, na ministerstvu, myslím si na životního prostředí taky, nebo zemědělství. Zná Maradonu? Tak samozřejmě, fotbal je tam hlavní téma číslo 1. Severní Kypr, turecká část, takže neuvěřitelný. Měl jsem tam s sebou muslimy, jo. Afganistán, Pakistán. Neuvěřitelný. Když se tady o tom mluví, to je silný téma tady, že jo, rezonuje to. Tak já tam osobně tu zkušenost měl, ale musím přiznat, že jsem měl taky ten předsudek. Ten člověk má vždycky nějaký předsudek. Jo. Ať už je to kvůli víře nebo kvůli té obavě z teroristických útoků. Jsem si říkal, ježišmarja, já tam s ním budu někde na hotelu. Ale opravdu tak je, já to neskrývám, prostě tak to bylo. Ale jsem si říkal, ty jsi dělal pitomec. Ty sám vlastně si udělal to, co ty nenávidíš. Jo. Ty ses dostal i do velké politiky. Byl jsi vlastně druhým náměstkem, respektive náměstkem primátora v Ústí nad Labem. Dokonce si měl na starost zase kasu. Ano. A ty si ušetřil strašně moc milionů. Kde jsou? No, jsou pořád na účtech, to není tak, kdyby se to pak jako rozkradlo. A skutečně se tam dalo ušetřit? Našel jsi ty rezervy, Tak rezervy, no, tak jak říkám, já k tomu přistupoval selsky, to není o tom, že bych byl nějaký nejlepší ekonom v Ústeckém kraji, ale protože jsem řídil tu kasu a protože jsem věděl, kolik mám dát na brambory a kolik mám dát na mouku, tak takhle jsem přistupoval vlastně i k tomu rozpočtu zodpovědně. A není možné, abych něco přesypal a někde ubíral, takže jsem se snažil to prostě nějak balancovat. Což samozřejmě není ta úspora tam, jako já jsem šel s tím do toho, že uspořím, ale samozřejmě na tom rozpočtu nejde jenom jako spořit, jo, protože přijdou školy, přijdou další organizace, příspěvkovky a všichni chtějí víc peněz a to je trend. No ale byl jsi odejít. Byl jsem odejít, no. A takový život a to já jako... A proč? Něco si provedl? Já si myslím, že jsem nic špatného neprovedl, já si držím pořád svoje a myslím si, že to uznání u těch lidí mám. Tam to nešlo asi o tu práci jako takovou, ale spíš šlo o politické jako věci a někomu se nelíbí a bohužel to dneska je na osobních jako averzích. Máš takovou domněnku, že ses někomu znelíbil? Já se osobně ne, tak tam se jako hodně mluví o tom, že ten náš partner a já jsem jako byl ten, který ho vlastně držel. A tady prohlašoval vlastně, že když odejde on, odejdu já. Já jsem prostě držel slovo, prostě já jsem chlap, který drží slovo. Tak. A já jsem mu tenkrát řekl, že ano, když padneš ty, padnu i já. A takhle se k mě zachovali i ty kolegové. Tak no, ale co s tebou, Martina, jako my ho tam prostě skutečně nechceme. A já jsem si trval na svém. No. Takže si nemyslím, že to bylo něco jako, řeknu, osobního, ale tak to je, no. A tak nikdy nevíš, Richard, když se jako nějak vrátím to je zpátky. pravda. Politika je to, co tě teďka zaměstnává třeba? Chtěl bys něco změnit? A je to součást mého života, která nepochybně i bude dál, protože všechno se to spojuje v to, že já jsem i vystudoval veřejnou správu a regionální rozvoj, hospodářskou politiku, takže si to propojilo navzájem a myslím si, že to je určitá cesta. A já myslím, že to je naší komunitě jako trochu dlužím. Já si to takhle jako sugerovávám. A cesta politická strana, hnutí nebo být nezávislý? To je všechno otázka budoucna, nevím, co se bude dít. Teďka jsem v hnutí. Já chci vlastně jenom pracovat. Já nechci dělat tu politiku jako takovou. Ta politika za tou scénou je hnusná, nepříjemná, falešná. A já chci pracovat, takže jestli budu moct něco udělat pro ty lidi a budu mít tu šanci, tak samozřejmě budu. Co tě nejvíc štve třeba teďka v poslední době? Co mě štve? Tak protože jsem v té politice, tak nezájem těch lidí a nechodí k volbám, nezajímají se o... Já neříkám, aby volili Roma, já neříkám, aby volili nějakou konkrétní stranu, ale pro Boha běžte k těm volbám. No na co? Na co? Protože to když si řekne každý, tak potom tam je ten důsledek, že nikdo nepřijde. Ale na co vyhrávají to ty strany, které mají do dneška. Ale ty lidi žijou v takových těch, když to slyšíte, tak ty lidi žijou v takové skepsi, agonii toho, že skutečně se o ně nikdo nezajímá. To je potřeba změnit. No ale jak? Co uděláš? A začneme mezi ty lidi chodit a začneme vysvětlovat. A to samozřejmě nespasíme sami, to je prostě něco, co musíme na tom pracovat společně. No a jak tě budou poslouchat, co jim řekneš? Ty jsi já nechci, aby mě poslouchali. Já přijdeš ke mně, na co mi řekneš? No Mata, no tak co? No a co děláš? Dáš mi 200 za list? Možná tak kopanec do zadku. A to je přesně to, co já jako nechci a dělat nebudu. Jo. A není to o tom, jako, že když přijdeš za člověka a řekne mu, já ti dám nějaký benefit. Ne, já budu pracovat pro tebe, budu tě naslouchat
Ale nečekej ode mě benefity nějaký konkrétní. Budu pracovat pro lidi. Budu pracovat konkrétně i pro tebe. Nemám práci, tak co uděláš? Nemám byt, dáš mi byt? No, a to jsou jako materiální věci, které já nemůžu ovlivňovat. No jak? Tak chceš být v politice? V politice musíme najít jako systém toho, aby to bylo transparentní pro všechny. To znamená, jestliže nemáš práci, budeme řešit investorskou politiku. Budeme hledat zaměstnavatele. Budeme otvírat průmyslové zóny. Ale záleží na tom, jestli jsem v komunální politice nebo na státní úrovni. No tak jsi v komunální, no a tak co budeš dělat? Tak já to chci, teď budu na ulici, no tak co? Tak samozřejmě není nic jednoduššího, než protože my jsme jako komunální politici prostě propojení s úřadem práce. Tu práci ti najít, nějaký způsobem ti pomoct, ale ty musíš mít ten zájem, protože ten zájem máš. Je to úplně něco jiného, než ten zájem nemáš. Než o tom jenom mluvíš, já bych chtěl. A pak v konečném důsledku přijdeš a řekneš, ale mně se to nelíbí. Já bych chtěl víc. Dá se to změnit? Všechno se dá změnit, ale musí být vůle. A kde je vůle? Nebo kde je vůle, tak je i cesta. A to já se snažím hledat celý život. Tak ti přeju, ať tu cestu najdeš, ať jsi spokojený, ať se ti daří a ať přemluvíš co nejvíc lidí, ne přemluvíš, ale přesvědčíš, to je to slovo, přesvědčíš lidi, co nejvíc lidí, aby tebe, a vím, že se kolem vás tvoří nějaká parta lidí, kteří chcete něco měnit, tak abyste nějakým způsobem skutečně přesvědčili ty lidi, že jsou důležitý, je důležité být aktivní. Tak jo, díky moc.